Ok, takže čus lidi, tady Vixi a vítám vás u svého dalšího videa a lidi, v dnešním videu jsem se rozhodl natočit hru Simt Simulator. Ano, je to tak, budeme jezdit autobusem. Já tady jenom zadám heslo a jdeme jezdit autobusem lidi. Do práce. Mám vybrat linku 42 nebo 24. Linka 42 je taková delší, takže asi vybereme linku 42 a odjezd i hned. Vybereme značku Iveco, patch, to je můj nejoblíbenější. I úplně. Podlažní, jo, super. Tak jo, tak teď se nám to bude chvíli načítat a až se to danečte, tak já vám řeknu a teď poprosím o menší střih. Fuj, teď si můžu povídat, tak super, že mě nikdo neuslyší. Tak co na to říct? Takže už jsem zpět a... ten krásný zvuk autobusu lidi, to je jak kdybyste to slyšeli. Tak, zapneme si navigaci.
Maria, těch tady je. Tak jim otevřeme. Univerzita. Univerzita. Tak, super. Děkujeme za upozornění. Univerzita. Univerzita. Cestujících. Tak. Dáme blinker. No a teď si počkáme na zelenou. Jaj, no tak už možná super. Super, můžeme jet. Nepotřebuju. Tak lidi, my tady... Lišky. My tady zastavíme na zastávce lidičky. Ne? Nikdo? Nikdo vystupovat? Nikdo? Fakt ne. Já zavírám lidi. Jsem rád. Tak a můžeme? Nemůžeme. Tak, teď můžeme. Tak. Možná si říkáte, že tuhle hru už jste někde viděli u nějakého youtubera. Dobře. Ve věku, jako jsem já. Ano, tuto hru natáčí Evoker. Kdyby se zeptali, tak jsme s Evokerem spolužáci. Takže... ano... Pocit máte správně, že už se to někde viděli. No nastupovat, no jdeme. Nikdo? Už? Nevěří nám nikdo venku? Nevěří za lidi. Tak super. A my pojedeme dál. Kdybyste si tuto hru chtěli stáhnout, tak je normálně zdarma na simsimulator.cz jestli chcete získat zlatou verzi, kde máte i trolejbusy a tramvaje, tak to nemůžu. No jako můžete, akorát, že na 3 měsíce to stojí nějakých 240 korun a na rok to stojí nějaký 400. Takže tak. Dávám odkaz na simulátor ke stažení, takže se nemusíte bát, že si ho nebudete moct stáhnout. Dáte přihlásit se a stahujete. Už děli, já už chci jet. Tím zajistím. To se fakt může stát jenom mě, toto lidi. To fakt se může stát jenom mě, že narazím do nějaký blbý lampy. Nebo značky, nebo co to je. No tak dělej, dobíhej ty vzadu. Dělej. Hop, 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 hop. Ježiši, 60.
Лобовская. Jinak my si tady můžeme taky takhle to, ale já používám radši ten z první osoby pohled. Náměstí osvobození. No, to je dobrý, že jsi to řekla. Zastávka náměstí osvobození, dobře, no. My můžeme jet. Budeme mít přeplněný autobus, jo. Cestující v našem autobusu, no tak to je rekord. Takže... tam teď pojede, je rovně. No tak nic, tak jsem chtěl dát přednost zprava, ale víte co, když máte rozjetý autobus, tak víte co. Tam už nám čekají lidičky. Pojďte za autobusem, no. Vidíte ty dva, jak dobíhají? Ono mi to hlásí, že je plno, tak já nemůžu jako za to, že cestující furt nastupují. Mám jich tady 87 a tak já za to nemůžu, že je autobus přeplněný. To jako si měli vymyslet maximální počet třeba a napsat to do menu. Prosím, hlavně někdo vypustíte. Jo. Je jako rád bych se vrátil pro ty, co tam ještě čekali ty dva pány, ale nemůžu, až bych měl zpoždění. Ale všimněte si, že tady v té hře to je dobře udělané tak dobře, že tady máte v češtině, máte tady vybudovaný normálně chodníky. Je to prostě dobrá grafika, dobrý textury, dobrý všechno, máte tady reálný čas, který máte na svém počítači a, nebo na různých takovýchhle platformách a je přesně, abych vám řekl, ano, je přesně 19:17 a i moje hodinky to hlásí, takže a všimněte si, že ti cestující, je slušnost, aby jako prvně vystoupili a potom nastoupili, a tady je to úplně udělané úplně stejné, prvně vystoupijou a potom nastoupijou, co je prostě tak dobře udělaná hra. Já doufám, že někdo vystoupí, páš tolik cestujících semka nevejde. Já se bojím. Já se docela reálně bojím lidí. No dobře, to jdem propustit.
Půjdete? Nepůjdete? Půjdete, nepůjdete? Ne? Jo, ne, jo. Co kdybych vám zavřel? Já nemůžu. Promiň, já nemůžu. Horní náměstí. A jo, no, tak prý musím. Tady bude lampa. Já už to vidím. Hoši! Tady bude lampa, já už to vidím, takže asi co? Jo, bude tam lampa. Jau! No tak tohle se ale fakt už může stát jenom mně. Já jsem fakt nikde v žádném videu neměl tolik failů jako a jako já jsem ani ve Fortnite neměl tolik failů a tam mě jako tam byli docela dobří tryhardéři, ale tady u blbýho autobusu, s prominutím blbýho autobusu jako hnedka nabourám a už třikrát za sebou, no tak to si děláte srandu, ale celý už se tam prý nenacpe, no. Ty 57 lidí. To je tak legit. Rukelská. Super, přišli zastávka Rukelská, to jsme fakt potřebovali vědět. Ty, to rozjedem. Hoši, jet 90 ve městě, no tak to ne. Dukelská. Jak se tam všichni nacpali, to bylo tak pěkný. A vzhůru novým těm zážitkům. Takže v lince 24 bychom jeli furt rovně, ale my musíme zabočit semka, protože jedeme 42 a ne 24. Jo. Takže my si tady chvíli lidi počkáme. A víte co, my zatím si můžeme dát leháro šlofíka. Tak jo, to je pohoda. Jo, můžeme jet. Dobrý je, že se vám tady sám vypne blinker. Je to tak pěkný, že můžeme jet. Pražská, jo. Všimněte si ty terminály, ty ta textura toho autobusu. Tady když dáme trojku, tak ty sedačky můžete vidět, že opravdu tohle v městských hromadných dopravách je. Takže vidíte, tady ještě máte normálně značku SPZ Brno nebo takhle
7, 6, 5, 6, normálně 42, tyjo. To je fakt neskutečný, co tahle hra umí zařídit, tyjo. Další zastávka. No pojď, hezky za autobusem, no. Furt někdo? Jde? Jde. Štíně. Takže pojedeme rovně, vám rovnou říkám. Zelenou. Tak super, jsme to profičeli, tyjo. Já už vím, proč se na českých silnicích, a ve městech bouraj různý autobusy a tak. Až tam jezdím. Stejní šílenci jako já tady, lidně vidíte, jak jezdím. No, jezdím podle dopravních předpisů, ale kličkuju, jak kdybych byl požralej. Jo, a my jedeme rovně, takže nazdar. Nové výstaviště. Potom bude letiště zastávka a to už je konečná, mám pocit. Tak vystupovat, dámy a pánové, prosím vás, muži a děvčata. Tak a jedem. Rozjedeme to na trojku, ale před náma je Lidl, že bychom slyšeli něco. Lidl, že bychom slyšeli něco nakoupit. Nemůžem. Musíme jet. Lidi, vidíte, jak tady kličku potýtí. Silnice. A lidi, já si myslím, že to by bylo do tohohle videa vše a pokud se vám video líbilo, tak samozřejmě dejte odběr a zvoneček pro další takovéhle videa a let's play. A dejte tady i like, abych viděl, jak moc se vám to líbí. A u dalšího videa třeba zase čau. Tak to čau. To bylo dobrý. To bylo extrémně dobrý video. Jaj. Třeba...